Jak už jste si asi stačili všimnout, tohle bude vlog z Vánoc, nebo vánoční vlog. Bude to vlastně takový shrnutí, co já a Vánoce. No, co jsem to chtěla říct. A ještě dodatečně přeju všem veselé Vánoce a doufám, že jste stejně jako já spokojení se vším, co jste našli pod stromečkem. Nechci dělat žádný video, že to jsem dostala k Vánocům, ale tady v tom videu to jenom tak rychle shrnu. Takže první, úplně nejvíc dokonalý dárek, který jsem si teda taky přála, je kamera, na kterou teďko natáčím, takže vám ji neukážu. A když někoho bude zajímat, co je to za kameru, tak to bude dole v infoboxe, stejně jako všechno ostatní vždycky. A jako vždycky mě strašně znervózňuje, že tady mám objektiv a tady mám to okýnko, takže se omlouvám, když nebudu koukat do objektivu, ale do toho okýnka. A samozřejmě té kameře jsem dostala brašničku, 32 gigovou paměťovku a stativ, který jsem si k tomu taky přála. Záhadná změna světla. Pak další věc, kterou jsem absolutně nečekala, je elektrický zubní kartáček. Kterýmu byla spousta věcí, jako třeba ten obal na cestování, asi 7 nebo 8 kartáčků nástavců na toto. Na toto. Pak takovej odpočet času, držák na ty nástavce a spoustu dalších věcí. Popravdě ještě ani u té kamery, ani u toho kartáčku ještě všechno nevím, jak se používá, všechny funkce u toho. Pak samozřejmě takovýto peníze od babiček. Teď přesně nevím ani, co to je. Řekla bych, že to je nějaká dárková kazeta od Rimmel London. Tam vlastně řesenka a lak. Což já růžovou zrovna nemusím, ale ten lak bude určitě super. Jako další tady mám tohle tričko. One Direction samozřejmě. Který je strašně super a pravděpodobně ho budu nosit na spaní a možná někdy někam, ale určitě ho nebudu nosit často nějak do školy a tak. Prostě přece jenom je to jakože tričko s One Direction. A já samozřejmě One Direction miluju, jak asi většina ví, ale přece jenom je to takový divný na běžný nošení. Náušnice. Tak to byly asi ty dárky, z kterých mám největší radost. A teď já a Vánoce. Přijde mi, že čím jsem starší, tím méně se na ty Vánoce těším. Nevím, jestli to je tím věkem, nebo tím, že už poslední asi 2-3 roky tady u nás vůbec nesněží. Kde jsou ty časy, kdy se dostávala k Vánocům plišáky? Ale ne, tak já jsem věděla, že dostanu tu kameru s tím stativem, ten kartaček mě hodně překvapil a ten zbytek věcí taky samozřejmě. Ale víc lidí mi už prostě říkalo, že čím jsou starší, tím méně se na ty Vánoce těší, takže já bych řekla, že to je vážně tím věkem. Přece jenom jako malí jsme věřili, že opravdu nám ty dárky nosí Ježíšek. Loni ještě celkem jo, ale přijde mi, že letos jsem ani už skoro vůbec neměla takovou tu vánoční náladu. Jenom pravda, koukala jsem na Rudolph Red-Nosed Reindeer a na pár pohádek, i když jsem to všechno viděla už 100krát. I když pravda, že jsem si to stejně nepamatovala, třeba byl jednou jeden král, jsem vůbec nevěděla, o čem to je. A hodně jsem poslouchala vánoční písničky. Ale to jsem si asi nejvíc vyzdobovala svůj pokoj. Aha. Nevím, co ještě víc k Vánocům, ale chtěla bych říct
že plánuju do konce roku ještě jedno video a pravděpodobně udělám video jakože můj rok 2014. I když natáčím teprve od července tohohle roku, ale jakoby takový shrnutí tohohle mýho roku. A už mám rozplánovaný nějaký videa po novém roce a následující videa. Takže dávejte lajky, komentáře, odběr a uvidíme se u dalšího videa.